A už si spomínam, jeden mi ja praštil. Idu sa podívať na farmu. Asi zaberú tenhle barák, vypadá najlíp. To som sa dobre vyspal. Takže i v tejto ledničce niečo zústalo. To je ten hajzl, co ho chcú zabiť. O, tady bych je mohol zabiť. Skvelý plán. Ako, videl som zombíce. Musím vypadnúť. Už to tady není bezpečné, nájdu si něco lepšího. A našel jsem C4-ku. Co je s tím? Asak. Musím zmizet. Tu si na nich počkám. Ty vole, dál to nejde. Budeme muset zastavit. OK, tady to vypadá jako dobré místo. Ty vole hoši, to vypadá jako... San Fierro, no jo. No to se mi fakt nezdá, že jsme ujeli až takovou dálku. No, není to zase tak daleko, jak to se zdá. Hele, je tam nějaké parkoviště. A jsou tam auta, co takhle nějaký si vzít. Tak fajn, budu řídit. No, tak tohle auto by se mohlo teda hodit. Má offroad kola a je v tom hodně místa. Jo, to jo. Měli bychom si hlavně navrhnout nějaký plán. Jsi jako plán utěku, jo? Asi stejně, jak jsme to plánovali v Terminusu. A tak o tom já nevím, o tom mi budete ještě muset povědět. No nic, budu řídit a vím o jednom místě, tak tam pojedem. Dobře, Benjo, nastup. Dobré. Ale to jsou pěkné domky. Tak do jednoho z nich se vloupáme. Majitelé už je stejně nebudou potřebovat. Co tady tento hned úvody? Do kterého máme to... se vloupáme? Tady třeba tento, máme to blízko k vodě. To je dobrý. To vypadá dobře. Tak jdem dovnitř. Okay. Takže poslouchejte hoši. Ten barák je docela pěkný. Ale ještě to zkontrolujem, jestli tady vážně nic není. Takže já jdu, já a Benjo si bereme bršek a vy dva si, si berte sporek, jo? OK. Tak tady je to čistý. Tady dole taky. Dobré. Je tu jídlo. Get out of my way! Tak co? Si no. Myslíte, že to tady vypadá? Líbí se vám to? Jo, je to v klidu. Jo, docela jo. Tak, kde budete spát? Budu tady já dole. Já si to zabírám tady dole. Jo? OK. Tak já budu s Benjem nahoře, jo? Už no. Jsem docela unavený a chtěl bych si jít lehnout. Já jdu taky spát. Dobré. Já se ještě projít. Jasně. Dobrou. Benjo, zůstaň.
za chvilku se vrátím. Co tady děláš? Čau, jdu na záchod. Co tady děláš ty? No, chystám se jít teďkom za Johnnym, podívat se ven, co dělá. Jaha. Za chvilku se vrátíme. Jo, tak zatím. Zatím. Who you think you pushing? Kde je? Trochu se chodí. A... Tak tady. Čau. A, nazdar. To pak to tady pozoruješ. Moře. A taky tam tu loď, nevíš, k čemu je? To je ta loď, na kterou se musíme dostat. Ta uprchlická. Aha. No a jak to chceš provést? Chci se tam dostat z lodí, ale kvůli tomu, že tam tu jsme, tam ta už nám nejela, tak budeme muset sehnat novou. Ale ještě nevím kde. Jasně, no, uvidíme. I když vlastně jsme ji mohli sehnat i někde na pobřeží, v docích nebo někde, kdekoliv. Musí to být hlavně blízko. Vím, že tady má někde v San Fieru armáda doky, tak jestli by tam měli nějaké lodě, tak bychom si ji mohli vzít. To můžem, no. Můžem to zkusit. Víš co, ale mám stejně nějaký divný pocit ohledně toho borce, který nás chtěl zabít. Proč? A já mám pocit, že se ještě vrátí. Tak jsi mu dal pořádnou nakládačku, ne? No to jo, ale... Z takové zosti může ještě... Nevím. Jako vstát, dělat... jo? No, jako... Může udělat daleko horší věci. Doufám, že ho prostě nepotkáme a nepřekazí nám naše plány. Uvidíme. No, nic, měli bychom jít spát. Asi jo. Tak pojď, jdeme. Je, vy jste vzhůru? Jo. Vy už máte jako aj snídaní, jo? Jasně. Jo, neboj se. Jsme bylo tam ještě něco na jídlo? Jo, jo, připravili jsme i pro vás. Fakt, super. Tak se najíme. No, to je dobrý plán. A kdy ho uskutečníme? Můžeme třeba hned dneska. Akorát budeme muset najít nějaký funkční člun v docích. To jo, ale zase jak to uděláme? Jako z nádrží, co když budou prázdné? No, po případě se podíváme na všechny lodě a když tak nějaký benzín se ženeme z aut, nebo tak někde. Tak jo. Hoši, tak prohledávejte v kuchyni cokoliv, co můžete, hlavně nějaké konzervy a všechno, co můžeme sníst, aby jsme prostě neumřeli hlady při té cestě na tu loď. Takže, onem, pak to naložíme do auta a půjdeme se prospat. Takže díky hoši, že jsme to udělali takhle rychle, takže pak díky. A asi už se půjdeme prospat. Máme jo, dobrý, za sebou, máme za sebou velký den a zítra nás taky velký den čeká. Takže dobrou. Okay. Dobrou. Benjo, pojď. Uvidíme se ráno. Jo. Jo.